Dobrý den. Dneska mě napadlo pušovat Prestige na Janet a chci vidět, kolik dokážu pušnout pohárku za 10 minut. Takže uvidíme, kolik schválně dokážu dát. Hraju Willow, Janet a Kita. Kit, protože má Broken Hyper, a Willow je asi best pick na tuhle mapu. A dokáže counterovat skoro všechny brawlery. Občas když Kit hraje dobře, tak dokáže zabít Willow, ale jinak Willow je top pick na tuhle mapu určitě. Já jsem teda hrál solo showdowny s Janet, to mi docela šlo taky. Jsem si říkal, že to bych mohl taky natočit, ale duely jsou lepší. Yes, to je boťák. Oni, ty lidi jsou docela špatný. A většinou prohrávám třeba po 10 hrách zhruba. Takže jednou za 10 her prohraju. Stačí takhle ho dát za zeď toho Edgara, vyplejtat mu útoky a nabít si znova ultinu si nabít. A pak, no to jsem posral já, nevadí. Ale když vlastně na vás, já jsem to zahrál špatně. Měl jsem si s Willow počkat třeba takhle u kraje. A vlastně když ho uvidím, tak začnu chodit dozadu. Na toho Edgara myslím, s tou Willow. Když ho vidím na můj screen, tak začnu jít dozadu. A jelikož já mám ultinu, tak ona mě nemůže skočit, protože pak ho dám do zóny a on chcípne. Což jsem udělal špatně. No, to jsem taky posral. Kurva. Nevadí. S Kyďákem to vyhraju. Já si nabiju ultinu. Taky jeden tip, když stojíte s gadgetem na místě, tak se nabívám rychle z ultina. Ty, a nevím, jestli mám vyplejtat hyper na tohle Edgara. Pokud na mě skočí, tak asi budu muset. Jo, je tam dobrý. Jsem si říkal. To neměl dělat. Kdyby byl skrytej, tak by to bylo pro mě těžší. On je debil. Yes. Takže mám hyper a je to vlastně free win. Pokud to neposeru a Morty se mi nevyhne. Já ho můžu i nabejtit, kdybych chtěl. Dobrý. Je kokot. Takže první win. Nice. Už jsem se nahrál nějaký win streak, takže dostávám víc pohárku. Pojď, rychle. Zatím 3 minuty. Ještě mám. Tak 2 hry mám. Když budu rychle, tak 3 ještě. Willow je špatná proti mně. Nevím. Docela dobrý týpek. Vlastně lidi, kteří mají rekord víc jak 6, tak víc jak rekord level 6, tak jsou většinou decent. No ale tohle ten, nevím, hraje docela špatně, nevím jestli to... Aha, týpek se plně nesnaží jenom, no. Dobrý, já jsem vyhrál. Proti Jean, jo, to je taky dobrá taktika. Když ten brawler, vlastně depending na jejich ultině, tak vlastně dobrý stát takhle za stěnou. Přesně tady na té stěně je dobrý stát. A čekat úplně do konce. Pak na konci hry vyvejstíte jejich útoky. Párkrát od nich střelit, takže párkrát od nich vystřelit vlastně. Pak dát gadget, jakmile se k vám přiblíží a budou vás chtít prostě zabít auto-aimem. Tak dát gadget, schovat se pod to a dát ultinu a dáte do zóny. Ale vlastně zase si musíte dávat pozor na to, abyste to neudělali moc pozdě. Teď je perfektní moment. Se mi to laguje trošku. Vydodžoval jsem pár útoků. Ty vole, no tak... To nebylo moc vidět s těma lagama, ale... Nevadí. Ale jak jsem říkal, vydodžoval jsem pár útoků. Dal jsem ultinu, ale já jsem to udělal špatně, protože já jsem Jean nahitoval, což jsem neměl, já jsem ji neměl hitovat, nebo... Ona se vlastně udělala sama, to udělala docela chytře, to jsem ani nevěděl.
Protože jako já jsem věděl, že když ten brawler je pod 30% toho jejich životu, tak Willow ultina skončí. Ale nevěděl jsem, že... No. Neuvědomil jsem si to. Ona, nevím, jestli šla schválně do té zóny, ta Jean, nebo se jenom chtěla vyhnout mým útokům. Ale je to reálně dobrá obrana proti Willow. Když se jdete schválně do zóny nahitovat se, aby ta ultina netrvala tak dlouho. Jo, tohle mě je jedno, já stejně na něj, na Finxe se dá zabít lehce. S Janetou to půjde docela lehce. Ale jako už mám 5 minut, no. Tak uvidím. Já ho takhle vypušuju trošku. On má gadget, na který jsem si dal pozor. Že se může portnout. Čekej. Což mě docela sere, protože Finks... Ale on je debil, kdyby s Finksem vždycky musíte se hejbat, aby se vám gadget vždycky dostal na jiné místo. Což znamená, že... vlastně se s gadgetem potom můžete portnout další vzdálenost. Což hodně lidí nedělá. Jen stojí na místě a pak ten gadget nemůžou využít, protože... No, jim to k hovnu. Vždycky ze strany na stranu nebo z dola nahoru. Když třeba v Gem Grabu, tak ten, když je Finks Gem Carrier, tak je dobrý, když chodí nahoru a dolů. Tak, třetí hra. Zatím vyhrávám. Což je docela asi očekávatelný. Mám jako nejlepší kombo na tuhle mapu a týpek zřejmě si myslí, že dokáže vyhrát. Což... Dobrý, hele, tohle bych skipnul. Tenhle match bude úplně nudný podle mě. Ale jak teď, hele, když jde proti vám agresivní brawler, tak přesně takhle. Stůjte vzadu a hitujte ze zádu ty brawlery. Takhle hitovat je. A jakmile se k vám přiblíží na blízko, tak už tady je zóna, což je pro mě nejlepší, zóna je nejlepší pro mě. Teď se ke mně přiblíží na blízko a jestli to udělá, tak umře. On to podle mě moc dobře ví. Ale když mi nedožne ultinu, tak nemá šanci vyhrát. To mohl dát. To jsem docela pojebal já, kdyby ten týpek byl... No. Dobrý. O tom se nebudem bavit. Aspoň mám hyper. Za chvíli. S Janetou se mi hraje asi nejlíp. Já jsem fakt dobrá Janeta, nebo... Nebudu se glazovat, ale... Myslím, že hraju za Janet docela dobře. Týpek... Nevím. Co se snaží accomplishnout. Nevím. Zkusím nepoužívat hyper na Kenjiho, ale když to bude nutný, tak budu muset, no. Zkusím bez hyperu. Prosím. Pojď, dodge. Yes. Nice. Tak, teď je to free win. Karl nemá šanci mě zabít. Jakmile dám hyper a ultinu a trefím se, tak to je GG automaticky pro něj. A on si ještě plejtvá, takže... To si myslím, že bude GG. Pokud mě nedodžne gadgetem. Když mě dodžne gadgetem, tak jsem mrtvý. A trošku, vždycky je dobrý baitit ty lidi, ano. Aby se vám nedodžili třeba, přesně takhle. Teď týpek nemá šanci mě zabít. Kdyby na něj skočil s tím gadgetem, tak má šanci to natajmovat, ale... Já jsem si takticky počkal a... Pojď, tak poslední hra. Už je 9 minut, takže teď poslední hra. Doufám, že jsem vám dal na pár tipů. Nevím, jestli vás to bude zajímat teda někoho, to je jedno. Pár tipů, jak hrát. Hele, tohle týpek vypadá dobře. Má dobrý fame. Všechno. Ale občas i ty lidi hrajou na win streak, což znamená, že schválně jdou prohrát. Aby to já jsem dělal taky teda. To můžu natočit video, jak se to dělá. Taky nápad. Už mám 340, ale teď jsem to dlouho nedělal, protože jsem prostě línej kokot.
Tak to je win. Ale mám 340 win streak, no teď. Jenom kvůli tomu, že 20krát, nebo takhle. 30krát prohraju s nízkýma brawlerama a pak jako vyhraju 20krát proti botům. Já to příště natočím, mě to docela baví to natáčet. Sice to nikdo nesleduje, ale to je jedno. Já jsem se chtěl naučit právě jak vydávat na YouTube, jak to vlastně funguje. Jak se dá dělat, jak se jakoby vytváří, nebo jak se vytváří kanál, to je jasný, ale prostě jak se vytváří třeba miniatura a tak, nebo já to dělám vlastně s AIkem všechno, ale to je jedno. Teď jsem si to chtěl, to video zkusit sestříhat trošku, takže tohle video bych chtěl sestříhat trošku. No ale já jako mám docela mikrolagy, jo. Už se těším, až budu hrát no dobrý, tak 10 minut. A vyhrál jsem kolik pohárků? Teď to uvidím. 41 pohárků za 10 minut, když neprohráte a máte win streak 5. Tak to je všechno.